Roky. Velký koncert ve Fóru Karlí. Návštěva divadla Semafor. Co nám prozradila Andrea Kalousová? Návrháři, kteří oblékají slavné. Možná jste měli víkend plný večírků, nebo naopak byli někde v klídku na chalupě. Ať už tak, nebo tak, důležité je, že teď jste společně tady se mnou u dalšího dílu pořadu VIP svět. Tak vítejte a hezky se bavte. Slyšeli jste, že kapela Holky má letos 25 let od svého založení? A víte, jak to oslavili? Protože to nejsou troškašky, uspořádali rovnou koncert, a to ve Fóru Karlín v Praze, kde zahráli svoje největší hitovky. Tak Evi, my už jsme tady, fanoušci se hrnou do sálu a zatím to teda vypadá opravdu na pořádnou party. Těšíte se? My jo. Tak Holky, za chvilku se odehraje váš velkolepý koncert ve Fóru Karlín. Jak se těšíte? No moc. Taky jsme dost nervózní, teda jak Doradu tvrdí celý den, že není nervózní, a ono to možná přijde, ale moc se těšíme. Fakt jako ty přípravy nám zabraly spoustu času, spoustu stresu a nervů, takže doufáme, že to dneska bude vyvrcholení a že si to všichni užijeme. Já jsem strašně nervózní. Já se těším. Jak dlouho příprava takového koncertu vlastně probíhala, jestli nám to můžete prozradit? Takhle, no. My jsme vlastně, je to rok, co jsme oznámili, že tenhle ten koncert budeme dělat, a s přípravama jsme začali, takovýma těma opravdickýma přípravama jsme začali asi až v červnu. Takže dejme tomu skoro 5 měsíců se to prostě jako připravuje. No. A to je náš nešvar. My prostě všechno honíme na poslední chvíli. My jsme o tom mluvili rok dopředu, ale normální člověk chystá koncert rok dopředu, ne, my si to lajzneme a řekneme si, že nám 4 měsíce stačí. A stačili. Jo. Den co den se vedle tebe ráda probouzí. Koho jsme vlastně viděli? Takže dneska jste viděli Lunety, Rybičky 48, Kláru Kolomazníkovou a Petra Fidera, který nás všichni založil. Koho z nich máte nejradši? Máme rádi všechny. Kdyby mi někdo před dvouma rokama řekl, že tady budeme a že tady budeme s nimi ještě hrát, tak bych tomu sám nevěřil. Takových věcí se stalo. Snad taky nějaký holky k nám teď zabloudějí. Tak stalo se toho hodně, natočili jste i vlastně společnou písničku. Předpokládám, že ta asi dneska zazní a zazní i nějaký vaše věci. Jo, tak my jsme domluvení, myslím, že všichni hosti to mají tak, že zahrajou tu jednu společnou, kterou mají s nima. My máme tu jednu konkrétní, já dneska slavím, a pak si zahrajeme jednu naší, a myslím, že to bude s tou Bůže nebo Píce. Holky slibovali, že mají nacvičenou nějakou choreografii, že budou trošičku tancovat. Doufám, že vy jste si taky něco připravili. My se tam na tom pódiu úspěšně už 22 let tak nějak motáme a zatím nám to lidi žerou, tak snad doufám, že se dneska budeme úspěšně znova motat. Takže já myslím, že naše choreografie není nic, bude to takový... A jinak jsem ten test možná, ale my jsme měli v jednom klipu, klip Tisíce Agáta, tak tam jsme měli choreo na tančení a jak to... Od no, to nedělám. Tak nějak, no, podívejte se na to prostě. No. Divadle Semafor se tento týden vzpomínalo na Miloslava Šimka. Jeho bývalí kolegové společně úctili jeho památku převážně humorem, což by jistě ocenil. Pojďme se tam společně také podívat. Tak my se potkáváme v divadle Semafor na představení Návštěvní den u Miloslava Šimka. Tak jak byste divákům tohle představení popsal? O co vlastně jde? No, jde o vlastně představení, které bylo částečně před asi 11 lety, když pan Šimek vlastně zemřel. No, po 10 letech vlastně po jeho úmrtí. My jsme byli jeho kamarádi, vlastně, který jsme vystupovali, no, autentický, protože já jsem dokonce sloužil se Slávkem i na vojně. Jak tedy to představení vypadá? Je tam hudba, jsou tam nějaké scénky, na co se diváci mohou těšit případně? Jsou to staré písničky a staré scénky, které ještě Šimek zažil. A jak byste divákům tohle představení popsala? O co jde vlastně? Dobrý večer, já vás tady vítám, je to hrozně prima. My se tady strašně rádi setkáváme. Ta stará parta, co jsme hrávali a co jsme si zbyli po Miloslavovi Šimkovi. Jak si
to dneska zatím užíváte? Já si to užívám vždycky úžasně, protože tohleto představení mám strašně rád. Já jsem vždycky to užil potom. Stát na jednom jevišti s Luďkem Sobotou, s Jirkou Krampolem a dalšími ze Semaforu, se kterými tady dneska vystupuju. A vlastně, já nevím, kolikátá už je to dneska repríza, hrajeme to vlastně přes 10 let. Je to úžasný a rozhodně si to užívám. To já jsem se právě chtěla zeptat, no, jaké to je stát na pódiu vedle takových legend. Ti lidé, kteří dneska tady, nebo já tady s nima mohu účinkovat, tak vlastně mě utvářeli nějakým způsobem, když jsem byl kluk. Vlastně ty scénky, dialogy, ale i písničky jsem vlastně znal nazpaměť. Takže se dá říct, že třeba tu scénku, jak jsme tady dneska hráli v seznamovací kanceláři, tak s tou jsem bavil spolužáky už v roce 92 třeba. Čím si myslíte, že byl třeba tak jedinečný, že se na něj pořád vzpomíná, pořád se vlastně přináší i prostřednictvím tohohle představení, tak co měl v sobě tak jedinečného? To nevím, ale každopádně jedinečný byl to, já jsem se podle něj dost řídil, no. Přemýšlíte občas nad tím, které módní návrháře si volí naše celebrity? My vám teď pár z nich ukážeme, ať třeba příště víte, za kým vyrazit. Ale pozor, na nové šaty u nich si asi nějakou dobu počkáte. Uznávaná návrhářka Blanka Matragi má výstavu svých šatů v Obecním domě v Praze. K vidění jsou tu desítky jejich modelů a výstava pro velký úspěch běží již roky. A kde tato diva bere inspiraci pro své umění? Tak ta je všude, kde vlastně se pohybuji. Ať je to inspirace historií, architekturou, hudbou a i samotná klientela. Ženy mě inspirují hodně. O návrhářce Aleně Wilson už jste možná slyšeli. Obléká nejednu naši hvězdu, jako například Adélu Gondíkovou nebo Miluši Bittnerovou. Její modely jsou převážně ženské a elegantní. A jak se k vysněné práci návrhářky vlastně dostala? Móda mě provázela celý život. Už od 15 let jsem navrhovala své věci. Hodně mě k tomu inspirovala moje maminka, moje teta, které šily úžasně, naprosto úžasně. Šily nám na vlastně taneční, nádherné modely, originální. A v té době už jsem začala prostě si pohrávat tady s tou myšlenkou, začala jsem pracovat se svým maminkou na určitých věcech a od té doby vlastně nebyla ani jedna party, ani jeden vlastně event, kde bych nešla ve svém vlastním navrženém modelu. Mladá módní ikona, to je návrhář a stylista Dominik Navrátil. Ten má na svém kontě spolupráci například s Lucií Borhiovou, Denisou Nesvačilovou či Luckou Vondráčkovou. A jak se mu s českými hvězdami dělá? Já se přiznám, že zatím jsem naštěstí vždycky měl ty spolupráce hrozně hezký, že fakt to byli skvělí lidi, sedli jsme si, některé spolupráce přešly pak i jako do přátelského vztahu, že to nebyl jen ten pracovní vztah, takže asi nemůžu říct, že by někdo měl jako ty hvězdní manýry a jak s nima pracovat a takový. Já jsem ty spolupráce měl vždycky úplně super. Andrea Kalousová nám prozradila, jaké byly její začátky hudební kariéry a jak se jí tvořilo. Vypadá to, že je to inspirující mladá žena, která na sobě a své kariéře tvrdě maká. Na začátku, když jsem začínala s hudbou, tak jsem se obklopila velmi dobrýma muzikantama a to vlastně trvá i do dneška. A potřebovala jsem trošku pomoc, protože jsem úplně nevěděla, jak tu písničku složit, ale dneska už si písničky skládám sama, co týče textu i melodie. Ale vždycky potřebuju k tomu toho producenta, který to se mnou doťukne a dá tomu tu finální podobu a bez nich by to prostě nešlo. Vzpomínáte si úplně na ty prvopočátky vaší tvorby? Jo, vzpomínám, ty byly hrozný. A v čem byly hrozný? No tak začátky byly hrozný a byly hrozný v tom, že hlasivky jsou sval, který trochu trvá, než se vytrénuje a mě to na začátku vůbec nešlo, takže kolikrát se třeba i stalo, že jsem šla do studia a prostě jsme to nemohli nahrát a říkám si, pane bože, já to prostě nikdy nedokážu a tak, ale mám skvělou učitelku zpěvu a od té doby je to super a už se do studia těším, ale ty začátky vlastně překonat, tak to bylo náročné. Konec dílu i konec týdne je tady. Moc mě to s vámi bavilo a budu se těšit zase příště. Do té doby se mějte moc hezky a užívejte. Hezký večer.